vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Krimi o napínavém vyšetřování 20 let starého zločinu. Příběh složitého pátrání po pachateli záhadné vraždy. Nebo komedii o záměně dvou povahově zcela rozdílných mužů. Na konci města? Vrah zo záhrobia? Nebo Já nejsem já? V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.